Po 6 letech připadlo 1. září přesně na začátek týdne a proto se hned v pondělí vydali stovky dětí do školních lavic. Svůj první školní rok mají před sebou také prvňáčci z Otrokovic, kteří nastoupili do 3 základních škol. Letos nastoupilo do prvních tříd celkem 193 žáků a každá škola si pro ně připravila nějaké překvapení. Například na trávníkách přivítal malé prvňáky kouzelník. Jsem velmi rád, že máme tolik prvňáčků na našich základních školách. Tady na základní škole Trávníky, která prochází velkou rekonstrukcí a prošla a ještě se dobudovávají prostory, tak jsme přivítali na 48 dětí. Když jsme u dětí, vzpomeňme mateřskou školu, kde také máme umístěny všechny děti, které o to požádali, což je raritou v České republice a jsme tomu velmi rádi. Tady na základní škole Trávníky jsme postupně se s dětmi poveselili i s jejimi rodičemi, babičky, dědečky, bylo to moc příjemné, sváteční, tak jak první školní den má být. Prvňáčkům bych chtěl popřát, ať se školy nebojí, ať tam najdou nové přátelé, pedagogický sbor je připraven jim pomoct poskytnout vzdělání, no a protože jsme každý tou základní školou prošli, tak pevně věřím, že i tito prvňáci, kteří letos nastoupili, půjdou v našich lepějích. No, naše prvňáčky čeká, kromě nového celoškolního vzdělávacího projektu z Trávníku do všech koutů světa, tak taky skoro úplně nová škola, protože konečně vypadá krásně i zvenku, už se blížíme do finále s fasádou. No a také vevnitř se přes prázdniny událo spoustu věcí, spousta rekonstrukcí, takže nové přírodovědné učebny, vyměněné potrubí, kudy vede voda. Máme také nové hřiště, máme opravenou běžeckou dráhu, prostě spoustu věcí, na které teď v této chvíli si možná ani nedokážu vzpomenout. My jsme právě teď přivítali prvňáčky na základní škole Mánesova. Vypadají, tak zaprvé jich velmi mnoho, to je určitě potěšitelné, a za druhé, když jsme se jich ptali, kolik z nich se netěšilo do školy, tak to byly jenom 2. Takže já říkám, ano, rostou nám tady nové osobnosti, takže pane řediteli, si všimni, s kým budeš mít možná trošku problémy. Ale to je samozřejmě s nadsázkou. No jinak si myslím, že je to velmi pozitivní a myslím si taky, že ty 4 nové třídy na základní škole Mánesova docela posílí stav žáků této školy. Mám informace, že i na jiných školách to není možná až tak dramaticky více, ale ty stavy tam zůstávají takto zachovány. Co říci závěrem? Řekl jsem, že vždycky, když jdu na nějakou školu, tak ji pochválím a řeknu, že patří mezi 3 nejlepší základní školy v Otrokovicích, tak je to takové usměvné, ale jsem moc rád, že tomu tak opravdu je. No samozřejmě, ten zájem je nebývalý, tolik prvňáčků jsme možná za celou moji kariéru tady neměli, k zápisu se dostavilo více než 100 dětí, No a protože je poměrně hodně odkladů, tak máme 4 třídy po 24 až 25 žácích. Jak víte, prvňáci jsou u nás na přístavbě, jsou odděleni od té velké budovy, no a spíše změny byly v hlavní budově, no a díky té další třídě jsme museli naopak některé třídy z prvního stupně přesunout na hlavní budovu. Samozřejmě jsme nezahalali o prázdninách, dokončovali jsme projekt přírodovědné učebny, kdy jsme zrekonstruovali učebny fyziky, chemie, zeměpisu a matematiky, dovybavili je nejenom nábytkem, ale i novými učebními pomůckami. Věřím také, že se nám ještě do konce roku podaří naplnit vizi šatních skříněk pro většinu žáků, no a velmi jsme se připravovali na elektronizaci školy, která by měla vyústit časem v elektronické žákovské knížky, třídní výkazy, třídní knihy, no a další možnosti komunikace s rodiči žáků. Můžou se děti opět těšit na skvělá jídla ve vaší legendárně už školní jídelně? A tak neřekl bych legendárně, ale samozřejmě se mohou těšit a právem. Využívám této možnosti, abych našim děvčatům pogratuloval k opakovanému výsledku. Jak víte všichni, tak obsadili 2. místo v soutěži o nejlepší školní oběd. A děkuji ještě za reprezentaci školy i města. Mateřská škola v Otrokovicích sice omezeně fungovala i přes prázdniny, ale 1. září se stalo pro drtivou většinu dětí také prvním školním dnem. Malé ratolesti v doprovodu rodičů vítala hned u dveří paní ředitelka a děti si ve třídách zpočátku mohly hrát i s rodiči. Pak už si je převzali zkušené paní učitelky.
V té školce ten začátek školního roku je už v 6 hodin ráno, takže i já jsem tady byla v 6 hodin ráno a byly tady taky první děti, nebylo jich mnoho, většinou prvního chodí tak kolem 8 hodiny. Já bych tímto chtěla přivítat nejenom ty nové děti, ale i ty staré. Samozřejmě jsme pro ně připravili fůru novot, tak jako každý rok. Nových dětí máme kolem 200, přijali jsme úplně všechny děti. I když se nám to nepodařilo při zápisu všechno, tak do konce srpna jsme přijali všechny děti. Takže k 1.9. máme opravdu všechny děti ve školce. Co nabízíme nového? Nového, ale to se zaměříme na individuální péči s dětmi, takže budeme opravdu respektovat vlastně takovou povahu dítěte. Není to o tom, že bychom všechno dítěti dovolili, ale je to o tom, že každý jsme jiný, my i děti, takže se budeme opravdu věnovat tomu, že dítě je osobnost a je náš partner. Poprvé do školních lavic, tentokrát do těch gymnaziálních, usedli také studenti Primy. To jsou budoucí absolventi 8letého studia Gymnázia Otrokovice a také studenti prvního ročníku, které čeká už za 4 roky zkouška z dospělosti. Otrokovické gymnázium tak naplnilo téměř do posledního místa své učebny a výuka tak po prázdninách opět nabírá na obrátkách. Z mého pohledu jsme začali, je to vždycky takové hektické, žáci jsou vždycky takový nesví, protože za prvé někteří neví, kdo je bude učit, za druhé samozřejmě po 2 měsících je to vždycky složité, ale máme v této chvíli samozřejmě 12 tříd, máme jednu Primu a máme nový první ročník. Teď zrovna jsme byli se společně podívat na ně, tak všichni jsou takový trošku vyukaní a vyděšení, co se bude dít, ale ti prváci, to jste viděl, se usmívají, takže mám pocit, že si dobře zvolili a že v této chvíli dobře začnou. Tak samozřejmě škola prioritně je o tom učení, ale samozřejmě nabízíme veškeré aktivity, které můžeme, kromě standardních divadla a sboru, tak samozřejmě nabízíme výjezdy do zahraničí, teď zrovna pojedou do Řecka, což jako z mého pohledu je zrovna zajímavý výjezd, nejedou se válet k moři, ale jedou se dívat a priori na památky, ale nabízíme i mezinárodní projekty, za chvíli jedou žáci do Portugalska, v prosinci tady bude 40 žáků z 6 zemí světa, kteří ve kterých zemích jsme byli my, třeba z francouzského Martiniku, což je svým způsobem exotika. No a samozřejmě se snažíme zase dostat sem studenty vysokoškolské na akci Edison, kde přichází žáci na týden a vyučují žáky a vykládají o svých zemích. Takže zkráceně, v jakém stavu je Otrokovické gymnázium? Já si myslím, že v dobré kondici a priori, protože my samozřejmě jsme školou, která nabízí široko daleko nejširší vzdělávací učební plán, takže samozřejmě naše snaha je vzdělat opravdu historicky všeobecným způsobem, tak jak gymnázia byla. Nedali jsme se tou populistickou cestou, že jsme některé předměty ořezali, jak to dělají jiná okolní gymnázia, my se prostě snažíme zachovat to, co historicky ke gymnáziím patří. Střední průmyslová škola Otrokovice první školní den otevřela nové experimentárium. Přírodovědný a technický vědecký park plný interaktivních pomůcek, který bude sloužit studentům středních a základních škol. Hlavním smyslem projektu je motivace žáků základních škol ke studiu technických a přírodovědných oborů. V rámci tady tohoto projektu celého chceme spolupracovat opravdu se 7 základními školami v rámci Otrokovického regionu a žáci z tady těchto škol k nám budou buď docházet do jednotlivých přírodovědných kroužků, anebo budou navštěvovat takzvanou sdílenou výuku. Oni k nám budou chodit prakticky celý školní rok v určitých intervalech a budou moci vlastně plnit úkoly nebo bylo zaměření do těch předmětů tak jako na základní škole, ale u nás vlastně využijí ten čas a prostor mnohem efektivněji, protože my všechny ty pomůcky, exponáty a tady tyhle ty věci máme laděné právě do tady těchto expozic. Kromě těch 8 expozic, které vlastně tady máme a jsou zaměřené opravdu na fyziku, chemii, biologii, moderní technologie a obráběcí stroje, tak ještě máme některé z dalších exponátů, které slouží prakticky pro všechny ty ostatní expozice dohromady. Zejména bych chtěl vypíchnout elektronový mikroskop. Jehož hodnota je 1,8 milionu korun a my jsme opravdu bezkonkurenčně asi jednou z mála škol, pokud vůbec, která tady tenhle ten mikroskop vlastní. Dále potom bych chtěl upozornit na to, že máme 3D tiskárnu. Máme řezací plotr a máme samozřejmě další vybavení, kterým jsme schopni
inspirovat žáky a motivovat je k tomu, aby sem přišli. Experimentarium je projekt, který organizuje Střední průmyslová škola v Otrokovicích. Zahajuje jej vlastně v těchto dnech. A samozřejmě pro nás jako pro město je to zaprvé pýcha, že tak excelentní projekt je organizován na půdě našeho města. A přestože nejsme zřizovateli této školy, tak nás se to samozřejmě velice, velice dotýká. Je to proto, protože jde o akcentaci polytechnické výchovy, která má trošku problémy na základních školách a samozřejmě také v Otrokovicích máme 3 základní školy, ale se v podstatě všechny 3 základní školy jsou do toho projektu vlastně zapojeny. Jsem také rád, že to má přesah nejenom pro školy otrokovické, ale jsou tam i 2 napojenecké školy, škola Tlumočovská a některé zlínské. Takže, jak říkám, má to přesah přes Otrokovice a řekl bych, že když jsme si potom prošli tady ty jednotlivé pracovny, tak je to úžasná záležitost. My obecně v České republice máme problém s tím, že máme nedostatek těch, kteří by mohli prospět v tom polytechnickém zaměření, a máme přesah absolventů třeba gymnázií, kteří nemají zaměstnání, takže proto je to pro nás velmi významné. Je to jakoby začátek nějaké cesty, kdy konkrétně se dělají taková opatření, aby tento problém se vyřešil. A znovu se vrátím. Jsme měli možnost si projít jednotlivá pracoviště a mi tady zaujalo všechno, jo? Protože v podstatě tady nejde o to, že by dětem bylo něco přednášeno, ale oni si mohou všechno osahat. Prostě je to připraveno tak, aby jakoby těmi nejmodernějšími postupy ty děti získaly důvěru tady k tomuto oboru, a já si o to slibuji, že v budoucnosti může, a to se moc těším, že opravdu nastane doba, kdy děti nebudou chtít jenom být ti absolventy gymnázií, ale také polytechnických oborů. Dnes jsme v Otrokovicích mohli spolu slavnostně se zástupci Zlínského kraje a zástupci Střední průmyslové školy otevřít projekt Experimentaria. Jak již říkal pan ředitel v úvodní prezentaci, objevili nový prvek v chemické soustavě X, který má proto nové číslo 2014, takže s oblibou můžeme tady poznamenat, že se tady něco nového objevilo, a to nové je Experimentarium. Je to projekt, který má za cíl zaujmout žáky z základních a také středních škol v technických oborech. Je tady mnoho nového, teďka jsme si to tady prošli a je to velmi zajímavé. A já bych každému doporučil, aby se sem vypravil, podíval se, a ten projekt je spolufinancován z evropských peněz a Zlínský kraj jako zřizovatel této střední školy si od něj po právu slibuje to, že zaujme nejenom žáky na základních školách i na středních školách, ale v těch technických oborech se budeme dále rozvíjet. A já pevně věřím, že i město Otrokovice, protože tento projekt je jeden ze 7 nebo 6 projektů na území České republiky, tak je velmi dobře, že tento projekt je i na území města Otrokovice, a že naše 3 základní školy se jej budou moci účastnit nejenom jako instituce, ale zejména ti žáci, kteří budou mít možnost si zkusit technické obory nejenom na papíře, ale i v praxi, a to je strašně důležité. A když se dneska kamerou podíváte na to všechno, co se tady podařilo vybudovat za evropské peníze, tak je to velmi, velmi dobrý počin. A za nás, za samosprávou Otrokovic, nezbývá, než tomu podat pomocnou ruku, poděkovat všem, kteří se na tom podíleli. Bez jejich práce by to nevzniklo, a tento projekt prostě na území města 100% vítáme. Tak je to jedna škol, která uchopila v rámci celokrajského projektu, bych řekl, tu příležitost, zapače si. Vzala si z toho projektu ten svým způsobem největší díl, ale musím říct, že to zvládli úplně, úplně perfektně. Samozřejmě projekt ještě není ukončen, takže jsme v nějakém mezidobí, ale už sami vidíte, že se to udělal kus práce. A už sám o sobě, tak jak to je, je to z toho oslovit ty žáky základních škol. A samozřejmě pro nás je víc ještě tak jako trošku rodiče, ale co si budeme povídat, když ty děcka v tom najdou to zalíbení, tak budou na ty rodiče trošičku působit a přece nám začnou zvažovat, zda dávat svého syna, dceru na všeobecné vzdělání, sice s větší šancí na vysokou školu, i když i to je dneska relativní, myslím si, že ty šance jsou vyrovnané z kterékoliv školy. A hlavně tedy, že jsou to obory, na jejich konci je uplatnitelnost, dobré výdělky, na rozdíl od těch někdy všeobecných, kde to sice vypadá zajímavě, ale bohužel ta praxe ty vyšší příjmové místa nemůže nabídnout. Bohužel pořád někdy rodiče spíše přes ty děti řeší svoje
nenaplněné sny a neuvědomuji si, že třeba to dítě je trošičku založené jinak a že ho třeba tlačí do něčeho, co mu až tak nesedí a že když by tady viděl tuhletu příležitost, tuhletu možnost, tak najednou to půjde tím směrem, kde na konci bude ta jeho spokojenost a bude se cítit velice dobře, protože to je přesně to, co chtěl v životě dělat. Všechno je to úžasné, samozřejmě něco si pamatujeme, protože já jsem ještě absolvent devítiletky, kde byly dílny a pozemky a podobně, ale samozřejmě je to daleko dál. Ale ten Merkur, s kterým jsme se hráli jako děcka, ten tady pořád je, vidět, že je to nadčasová hračka, tvořivá hračka, jo, kde tam musí trošku přemýšlet a dají se tam prostě vyrobit, když to řeknu, ty jednoduché stroje, pákou počínaje a kladkostrojem a samozřejmě i traktor a něco takového. Takže je to úžasné a já si myslím, že to ty děcka bude táhnout.